trenérskou konferenci po zápasovou mezi týmy Dukla Jihlava a HC Frýdek Místek. Poprosím nyní oba trenéry, aby zhodnotili utkání. První trenér hostů Vlastimil Vojnár. Tak za mě to je dneska jednoznačně Jihlava byla lepší, zasloužila si tři body a právě nemá, protože my jsme ve druhé třetině úplně vypadli z role. Tam to bylo víceméně na jednu bránu. V první třetině to bylo ještě trošičku vyrovnané, bylo tam spousta střel z jihlavské strany. My jsme byli rádi, že ten výsledek je 0-0, po dvou třetinách 1-0, milosrdné pro nás. Pak jsme do toho zkusili trošičku kopnout, měli jsme tam nějaké šance. Neproměnili a z breaku jsme dostali na 2-0, pak už se nám to nepodařilo stáhnout. Ale přesto musím říct, že tam byly dvě vyložené šance, které mohly ten zápas otočit. Jednou, jak jsme tam byli v první třetině 2-0 sami před bránou a potom ve třetí třetině, když jsme měli samostatný nájezd, bohužel jsme to neproměnili, takže bez gólu se nedá vyhrát. Nyní domácí trenér Viktor Vujčík. Já musím souhlasit vlastně se shrnutím trenéra soupeře. Myslím si, že opravdu dneska jsme si to zasloužili, šli jsme si zatím. Měli jsme základní stavební kámen v podobě Brožíka, který ho prostě opravdu spolech. A tam, jak bylo řečeno, prostě z naší přemíry snahy, tlačení se do útoku, pořád to bylo takový křečovitý, hlavně to zakončení, ale prostě za toho stavu, nejen když nám vyplavali dva hráči sami před bránou, tak se o něj pokoušeli blobě, naštěstí Brožík to zákrokem zápasu vychytal a myslím si, že to těm klukům vlilo takovou tu víru, že ten zápas dneska dokážeme zvládnout a pracovali opravdu skvěle, za to jim patří velký dík. Škoda, že jsme v té druhé třetině si neudělali trošku větší polštářek od soupeře takový, aby jsme prostě se nemuseli strachovat tý třetí, protože bylo jasný, mladý gustivý tým, že do toho začnou kopat, že začnou trošku riskovat, vytahovali hráče nám za záda. A nebylo to vůbec jednoduché, ale kluci si to pohlídali nějakým způsobem, pak se nám podařilo dát ten druhý gól a ten si myslím rozhodl celý zápas a jsem hrozně rád, že jsme dokázali získat doma tři body. Má někdo z přítomných novinářů dotaz? Já bych možná jenom využil rychlosti. Tam se Viktor dneska hodně hokejové veřejnosti rezonuje ta situace kolem uzavření extraligy, které plánují kluby. Tak váš názor jako předsedy disciplinární extraligy, je to dobře, špatně, jak to máte názor? Myslím si, že prostě ty kluby se nějakým způsobem mezi sebou domluvili. Člověk se jim asi divit nemůže, protože je to prostě o velkých penězích hrát extraligu nebo první ligu. A myslím si ale, že je škoda, že se prostě nebude hrát takový to koření té soutěže o to prostě kdo dostat, aby ty týmy ze spoda dostali šanci z té ligy, z té šance ligy se porvat o to dostat se nahoru. A myslím si, že to bylo hrozně moc sledovaný diváky a že se to líbilo. Kluby si to rozhodli, musíme to respektovat. Pokud je to všechno, děkuji za účast. Děkuji za účast.